Psal se rok 1942 a první výsadková jednotka se právě dostala do Varšavy, kde měla za úkol dobýt hrad. Museli překonávat nejrůznější překážky, plížit se a zdolávat obtížný terén. Při průzkumu okolí narazili na princeznu, která si nevěděla rady. Byla zrovna na cestě na otorinolaryngologii trhat mandle, když se jí v autě pokazil karburátor. Vojáci princezně rádi pomohli spravit automobil, aniž by tušili, že bydlí právě v hradu, který oni musí dobýt. Princezna byla opravdu šťastná a mohla pokračovat v cestě. Ještě objala velitele jednotky a ujížděla pryč. Na otorinolaryngologii ji prohlédla doktorka a uznala, že mandle je třeba opravdu vytrhnout. Princezna to zvládala odvážně. Mezitím plukovník s výsadkovou jednotkou plánovali, jak se k hradu dostat co nejlépe a nenápadně. I když výsadkářům se plán nelíbil, protože nechtěli, aby se princezně něco stalo. Princezna zahlédla z hradu její zachránce a při klidném poslechu filharmonie se její domov sesouval k zemi. Hned když byl plán splněn a z hradu zbyly jen trosky, se do něj vojáci vrhli zachránit princeznu. Hledali ji dlouhou dobu, přehrabávali trosky, ale nakonec princezna přežila bez jediného škrábnutí a vše dopadlo dobře.